Nane. Oh.
Polský boxery!
マイミクコーヒー。やろうね。やろう。Adam y Edberto. Ciao! Italia! Fumare il mio calcio, per favore! Auto! Hele, Vít, koukej! Tady jede! Ale umíš to! Víš, kam jde? Jedná se. Hajda! Vejde, brati, vole! Už čo, tam vůbec nebude dolečit.
Budeš neprat, kámo. To co? Ale už mohli jít. Nebyl. Tak to víš, že...